Vítejte při sledování nového pořadu televize Morava s názvem Řekni to hejtmanovi. Ten je tak trochu netradičně natáčený formou videoselfie, díky které máte možnost poslat dotaz, přání nebo podmět hejtmanu Olomouckého kraje Ladislavu Oklešťkovi. Dobrý den, pane hejtmane, jmenuji se Coufalová a mám dotaz, jestli dál budete poslancem i hejtmanem. Protože tři vaši kolegové odstoupili a dělají jenom jednu věc. Myslím si, že sedět jednou zadnicí na dvou židli je docela takové divné. Děkuji. Dobrý den, paní Jarmilo. No, já v současné době sedím jedním zadkem na dvou židlích. Mám na starosti jak kraj, tak pracuji ve sněmovně. No a to se prodloužilo vlastně po těchto sněmovních volbách. Ale dosáhli jsme velkého výsledku a já jsem se do sněmovny znovu dostal. A já se snažím maximálně prosazovat záležitosti kraje na půdě sněmovny a naopak zase ve sněmovně mě pomáhají zkušenosti z kraje. Kolegové na kraji mě žádají o to, abych zůstal v obou funkcích, protože je to prospěšné pro kraj a pro jednotlivé odbory. Uvidím, co se s tím dá dělat, ale v této chvíli nejsem plně rozhodnut a věřím, že jak se postaví vláda, tak už se definitivně rozhodnu. Ale jedním zadkem na dvou židlích není pro mě tak těžké sedět. Kdybyste viděla můj zadek. Přeji vám hezký den. Zdravím vás, pane hejtmane. Jsem student Univerzity Palackého a mě bych takové přání. Přál bych si velmi, aby se v městské hromadné dopravě, aspoň v okresním městě, dalo platit pomocí ICQ. Dobrý den, Staníku. Váš dotaz je velice zajímavý. Náš KICOK, to je Krajský dopravní informační systém, akceptuje jako jediný v České republice kartu IZIK. Samozřejmě předpokládáme, že ji budeme využívat i v lepším rozsahu, než ji využíváme letos. Zatím slouží jako žákovská průkazka, po případě studentská průkazka, ale nedá se říct, že by se s ní dalo platit. To musíme počkat, protože bude muset dostat čip a na tom čipu se bude muset načíst hodnota, za kterou budete jezdit. Ale věřím, že i ostatní kraje se k nám přidají a bude platit i přes hranice krajů a že si ji využijeme všichni tak, jak si představujeme. Samozřejmě, pokud budete potřebovat další doplňující informace, můžete se obrátit na náš krajský dopravní informační systém KICOK, který je na stránkách Olomouckého kraje, anebo se můžete obrátit na mě na stránky Hejtu Hejtmana a já se budu snažit vám vyhovět a odpovědět vám na všechno, co vás bude zajímat. Přeji vám hezký den. Dnes jsem natáčel v Olomouci, ale příště to může být třeba u vás. Tak si připravte svou otázku a vyhlížejte mě v ulicích Olomouckého kraje. Těším se na vás.